A pojďme na sport. Na domácích závodech se v sobotu 4. dubna představilo 24 plavců z Kopřivnického klubu. Na 20. ročníku Velké ceny města z nich hned polovina vystoupala na stupně vítězů. Celkově naši plavci pozbírali 34 medailí. Pohár města Kopřivnice v plavání jsou tradiční plavecké závody pořádané místním sportovním klubem. Závody byly od roku 2007 do 2010 zařazeny do seriálu Českého poháru v plavání. Od roku 2011 bylo konání přesunuto na konec března a kategorie se změnily na žákovské. Do Kopřivnice přijelo 180 závodníků z 15 moravských klubů. Bohužel velikonoční období nepřálo některým domácím plavcům. Museli z důvodu nemoci zůstat doma. I tak bylo naše zastoupení úspěšné a trenér René Lakomý byl z výkony svých svěřenců spokojen. Celkově Kopřivničané vystoupali 12krát na první místo. Zlaté medaily přidala Hana Bortlová stříbro. Nikol Chovanečková zlatou doplnila stříbrnou a dvěmi bronzovými medailemi. A Jan Toman doplnil nejzácnější kov o 2 stříbra a 1 bronz. Nejúspěšnější z našich dívek byla Vendula Rakúsová, která vyplavala 3 první místa a 1/3 za 50 metrů motýlek. Vendula navíc vyhrála i za nejhodnotnější bodový výkon v disciplíně 50 metrů volným způsobem. Nejlepším domácím chlapcem byl Michal Šupa s 3 zlatými, 1 stříbrnou a 1 bronzovou medailí. Kopřivnické členy plaveckého klubu čekají další závody 18. a 19. dubna v Plzni. A 25. dubna se představí v domácím krytém bazénu na meziokresním přeboru Žatstva a Dorostu. Svou premiéru má za sebou první ročník velikonočního turnaje ve čtyřhře stolního tenisu neregistrovaných hráčů, který pořádala Osvětová beseda Vlčovice v sobotu 4. dubna. Celkově se turnaje účastnilo 26 hráčů ve věku 12 do 70 let a nechyběly mezi nimi i 2 ženy. Hned na poprvé dostal vlčovický turnaj i punc mezinárodnosti, protože právě jedna z hráček přicestovala až z mexického města Monterrey. Nejvíce, a to 11 účastníků, bylo z Vlčovic a 8 dorazilo z Kopřivnice. Do turnaje tak nastoupilo 13 hráčských dvojic. Hrálo se systémem každý s každým, kdy bylo na 4 stolech odehráno celkem 78 utkání, hraných na 3 vítězné sety. Po více než 5 hodinách byli známí vítězové. Třetí místo obsadil Jan Menšík spolu s Petrem Pěluchou, kteří pocházejí ze Staré Vsi nad Ondřejnicí. Druhé místo získal vítěz posledního vánočního turnaje Lukáš Janák z Hájova spolu s Kopřivničanem Martinem Poláškem. Vítězná dvojice se dala dohromady až na místě. Jejím členem byl zkušený nejstarší účastník turnaje, 70-letý Jan Fiala, a vítěz posledního vlčovického novoročního turnaje o pohár starosty města Kopřivnice, Radek Mikušek z Kopřivnice. Nejlepší z domácích hráčů Radim Hybnar obsadil spolu s Petrem Eliášem z Kopřivnice 4. místo. Příští turnaj ve stolním tenise, tentokrát ve 2 hrách, je ve Vlčovicích plánován na sobotu 10. října. Sezónu dodgeballu výborně rozjel tým All Brand Challenge. Tak trochu jiná vybíjená má příznivce v celé Evropě. Domácí tým má letos na kontě již 2 ceny. Bronz z vídeňského turnaje Dodge and Style a zlato z domácího podniku ve Vlašimi. Dodgeball, tedy vybíjená, je hra, ve které 2 týmy hrají proti sobě. Existuje mnoho variant a pravidel této hry, ale obecně je hlavním cílem vybít soupeřů v tým. V Kopřivnici vznikl tým pod vedením Miroslava Klimeckého před rokem a půl. Rakouský Dodge styl je akce, která je hlavně pro zábavu, a tak v kategorii fun bylo okolo 30 týmů. Našemu týmu All Brand Challenge finále proklouzlo a museli se spokojit s 3. místem. Následující turnaj ve Vlašimi byl ale čistě kopřivnickou záležitostí. Kdo si chce vyzkoušet dodgeball, je zván 26. dubna v 16 hodin do sportovní haly u základní školy Milady Horákové na první domácí turnaj. Druhým kolem po zimní přestávce pokračovali naši fotbalisté v moravskoslezském přeboru 1. B třídy skupiny D. V sobotu 4. dubna na kopřivnickém hřišti přivítali muži lídra tabulky Tatran Jakubčovice. Svěřenci trenéra Svobody nepatřili mezi favority tohoto duelu a své fanoušky nakonec dokázali potěšit. První polovinu nedali soupeři žádnou gólovou šanci a i když jedenkrát v druhé části Jakubčovice našeho gólmana překonali, zvládli Kopřivničané dovést utkání do nerozhodného stavu 1-1 a připsat si tak 1 bod.
Naši fotbalisté zůstávají v tabulce na 4. místě aktuálně s 22 body. V následujícím kole zajíždějí 12. dubna do Kozlovic. 18. dubna přivítají na svém hřišti Jistebník. Lažská běžecká liga pokračovala ve středu 8. dubna druhým závodem. Tím byl běh na červený kámen, který má dlouholetou tradici pod názvem Běh do vrchu. I když trať měří pouhých 1670 metrů, je velmi náročná, protože se běží do kopce. Na trať od kopřivnického koupaliště na vrstevnici vedoucí kolem červeného kamene se vydalo 26 běžců. Nejpočetnější zastoupení měla rodina Pražáková z Bordovic, kdy se otec se svou dcerou a synem vydal do kopce na 1670 metrů dlouhý úsek s převýšením 161 metrů. Oba junioři jako jediní ve svých kategoriích zvítězili a Zdeněk doběhl v kategorii mužů B, tedy 40 až 49 let, na druhém místě. Traťový rekord drží Robert Šádek, a to 7 minut a 12 vteřin. Téměř s minutovou ztrátou na tento rekord doběhl nejrychlejší běžec Ondřej Blaha z Hutiska. Druhý doběhl Jan Reček z Vlčovic a třetí Rostislav Petráš, který vyhrál ve své kategorii muži C, tedy 50 až 59 let. Nejrychlejším kopřivnickým atletem byl Jan Zámečník, za ním doběhl Tomáš Jurák, který zvítězil ve své kategorii muži B. Jedinou ženou na trati byla domácí atletka Darina Krauzová, ta v ženách zvítězila i v minulém roce. Lažská běžecká liga pokračuje třetí akcí ve středu 29. dubna, a to 5. ročníkem běhu na rozhlednu Bílá hora. Kopřivnický plavecký odchovanec David Kunčar splnil B-limit pro účast na mistrovství světa 2015 v ruské Kazani a zároveň B-limit pro olympiádu v Rio de Janeiro 2016. B-limity sice ještě účast na obou těchto závodech nezaručují, ale výkony jsou příslibem pro rozbíhající se sezónu. Po návratu z dvoutýdenního soustředění v Jihoafrické republice se David nejdříve 28. března zúčastnil velké ceny Olomouce. Pro otestování výkonnosti si zaplaval v jediném dni 7 disciplín, když v 5 z nich zvítězil a jednou byl druhý. O velikonočním víkendu v Plzni obhajoval spolu s družstvem Komety Brno mistrovský titul v plavání družstev pro rok 2015. Dobrý výkon podal David v disciplíně 200 metrů motýlek, kde si zaplaval osobní rekordy na 200 a v mezičase i na 100 metrů. V závodě na 1500 metrů volný způsob si opět zlepšil osobní rekordy jak na 1500, tak v mezičase na 800 metrů a obsadil druhé místo. Druhý den mistrovství Kunčar zvítězil na 400 metrové trati ve výborném čase 3:58,44 a splnil tím B limit pro účast na mistrovství světa 2015 v ruské Kazani a zároveň B limit pro olympiádu v Rio de Janeiro 2016. Družstvo Komety Brno i s Davidem Kunčarem nakonec titul mistra České republiky 2015 s velkým náskokem obhájilo. Nejbližším Davidovým startem bude 18. a 19. dubna velká cena Ostravy. První dubnový víkend zahájil na hřišti při základní škole Milady Horákové kopřivnický klub Malé Kopané již 28. sezónu oblastního přeboru v malém fotbalu. Na programu bylo v sobotu 4. dubna první kolo ligového poháru, do kterého se letos zapsalo 14 družstev. Tak jako v minulém roce, i letos se sehrají ligová utkání. Současně probíhá i ligový pohár oblastního svazu a jeho vítěz se bude moci zúčastnit Národního poháru Asociace malého fotbalu České republiky. V rozhrazovacích bojích vyhráli Jelita nad Palermem 3-2. Everton podlehl Lokomotivě 0-4, Stará garda si poradila 2-1 z Gunners, Perun remizoval se Štramberkem 1-1, Chaos prohrál se Špunty 2-3 a RS Team vyhrál 1-0 nad Safari Kopřivnice. Do čtvrtfinále, které se bude konat 2. května, postoupilo 7 mužstev. Šestici výherců doplňuje loňský vítěz poháru první FC Bari. Ligová utkání budou zahájena 11. dubna prvním turnajem druhé ligy a prvoligoví fotbalisté nastoupí na hřiště 25. dubna. Celkem se do soutěže přihlásilo 17 mužstev. Hraje se dvoukolově, kdy jarní část proběhne od dubna do června a podzimní od konce srpna do listopadu. A doplňuji ještě několik sportovních informací ve zkratce. Družstvo badmintonového klubu Kopřivnice A se umístilo v první celostátní lize na 5. místě. Naše Bčkové družstvo obsadilo konečné 2. místo ve 2. lize, když v semifinále porazil tým SK Badminton Přerov a ve finále podlehl 3-5 týmu TJ Slavoj Český Těšín.
Na tradičním velikonočním turnaji v šachu, který hostil katolický dům v Lubině, zvítězil z 12 body Robert Vinklárek z Nového Jičína, druhý skončil Jaroslav Míčka a třetí místo obsadil kopřivnický talent Marek Štefaník, který letos vyhrál i okresní mládežnickou ligu. A úspěchy sbírají i naši discgolfisté. Ve Svitavách zvítězila v kategorii Women Nikola Kociánová a sedmou příčku obsadila Lucie Hotárková. V kategorii Open byl Ondřej Hotárek šestý a Tomáš Kocián skončil na 17. příčce.